Vili Zenl byl původně z Opavy, byl to vlastně Čech, který se ale potom přidal na stranu prostě říše a on byl vlastně dostrčený stranou říše vlastně na Barrandov, aby to tam vlastně vyčistil od lidí, kteří měli nějaký židovský původ, a, ale ono to zase tak není, ono možná si to třeba blbě hraju, ale on to není zase tak úplně jako záporná postava, protože on právě tam vyhazoval spíš ty lidi jako třeba vrátný nebo takhle a byl pod velkým tlakem. Ten film určitě miloval a byl taková prostě širá postava vždycky vzadu. Když jsem hledal nějaký fotky nebo takhle, tak jsem našel snad jenom jednu jedinou. Adina Mandlová se zmiňuje tam ve své knížce. Myslím, dneska už se tomu smějou, tak jeho jméno tam zmiňuje. Jak ty holky vlastně, já sama právě docela jsem se smál i já, jako na osobě mluví, jak šplhali vlastně včetně jí po těch pánech prostě, aby dostávali role. A tak on byl jedním z nich prostě. Nicméně ten film miloval a spíš vlastně, než aby vyhozoval třeba Oldřicha Nového kvůli jeho ženě, tak vyhazoval radši Vrátného a tak. Takže vlastně on to není zas tak úplně čistě záporná figura. No většinou, když se řekne, že to je, že samozřejmě jako člen strany Třetí říše, tak samozřejmě lidi hned si myslí, já nácek a je to hotovo, jako, ale není to tak černobílý. Ten tlak vlastně té doby, jednak oni opravdu žili jiný život než obyčejní lidi, ale na druhou stranu se jich to jako obyčejných lidí vlastně týkalo a oni na to vlastně i taky vlastně, tam si myslím, že je docela vidět, že na to i dojeli vlastně, že padali vlastně, když to řeknu takhle prostě na hubu, že padali z těch svých prostě, z té slávy a z těch nebes filmového plátna prostě. Najednou byli ve vězení, prostě chovali se k ním úplně jako stejně jako k obyčejným normálně těm divákům, kteří na ně chodili. Takže pro ně to musela být ještě taková jako takový dvojitý šok ještě podle mě. No. Jak se vám spolupracovalo s režisérem Robertem Sedláčkem při natáčení Bohemy? My jsme se potkali poprvé při Českém století a tam jsem to ještě moc jako nevnímal, hlavně mě tam zarazilo, že tak jak všechno souvisí se vším, tak z Moravské Třebové je i Kobla, Koblovský Petr, který je jako vlastně kameramanem dvorním toho Roberta. Takže když jsem tam přišel na plac a potkal jsem tam Koblu, tak jsem takhle zíral, že Moravská Třebová teď tady jako točí tohle. A tam jsme se potkali, to jsem dělal toho Magora Jirouse. A potom teďka při té Bohémě, už jsem to jako vnímal víc, on je hrozně, on když něco dělá, tak se fakt zabejčí a dělá to a nemyslí opravdu na nic jiného. Až to musí opravdu někdy bolet, podle mě, jako jo, musí to fakt jako bolet. On se, no, nevím, jak bych to nějak jako popsal, protože do hlavy právě člověk jako moc se jako lidem nevidí, když jsou uzavření do sebe a soustředí se na tu práci, ale pracuje jako hodně, je pečlivý na všechny ty herecké věci, které od toho chce, tak tam prostě to herce se snaží dovést. No. Někdo to má hned z fleku prostě a takhle, a proto si ho tam vzal někdo na někoho prostě. S někým to jde třeba hůř, jo, samozřejmě, ale to je normální. Nepoložil jste si třeba otázku, jak byste se zachoval vy v té době? No, tak napadlo mě to. Záleží, jak, jako která postava, že jo. Tak tenhle ten Vili Zenl, ten v tom prostě uměl chodit, jo. Jsme rozebírali taky s Robertem, takže co se týče postavy toho Vili Zenla, tam je to docela v tomhle jasný, no, ale... Ale i na něj si došlápli, to tam no, taky už... Došlápli právě, no, taky už se tam párkrát právě spotil, protože tam šlo o krk, tam šlo o životy, no, tam prostě... Ale když jsem se tak jako díval na to, ono se vlastně tam, když jsem pročítal nějaký knížky, oni vlastně netočili, tam se vlastně i před válkou vlastně točili se komedie takový, který neublíží, nedělali se vlastně žádný politický filmy ani před válkou se vlastně nějak jako nedělali moc, jako hlavně prostě, aby to bylo veselý a lidi se smáli a tak, ale a tím právě asi dávali ten závoj taky těm lidem samotnými, těm hercům nebo tvůrcům. Když oni jako tušili, a jako, ale tam je ta chyba, no, taky vlastně to je, o tom je ta Bohéma, no, že jsou prostě někde prostě vlastně uzavřený v tom svém světě a sice něco tuší, vědí, jak to je, ale třeba teďka jsem viděl díl s Annou Letenskou, kterou
Renata Prokopová Wissnerová vlastně zahrála famózně, tak to bylo šílený, tam mě šel fakt jako mráz po zádech, tam jsem si říkal, že to prostě, abych to asi nezvládl, já bych asi odešel od toho filmu. Já bych nějak zkusil emigrovat, nebo já nevím, jestli by to bylo možné, to se hrozně tak, jako lehce říká, ale záleží, jestli bych měl rodinu samozřejmě, jako jak by na tom byla ta rodina, jako, nebo jestli bych byl sám, to prostě, to fakt nevím, netroufnu si.